Zdravíčko, tohle je video, které je určeno pro ty, kdo by chtěli používat můj program pro kopací želvu. Program už je docela odladěný, tak jsem si řekl, že natočím video, kde vysvětlím, jak želvu používat a jak vlastně funguje. Proč byste měli používat mou želvu? V čem je lepší než jiné želvy, nebo želvy. Želva je to stejná, program se liší. Většinou programy pro želvu, kopací programy, dělají to, že standardně želva dokáže kopat pouze před sebe, nad sebe a pod sebe. Takže taková želva jede, kopne nad sebe, před sebe, pod sebe, udělá krok dopředu, nad sebe, před sebe, pod sebe, udělá krok dopředu a tak dále a jede dál a dál. Tím pádem vlastně vykopé obrovskou díru v zemi. Taková jakoby přístup hrubou silou. Jenomže to má své jisté nevýhody. Když se podíváme do želvy, tak želva má poměrně malý úložný prostor. Má tady jenom těch 16 slotů, do kterých se ukládá všechno, co vykope. A když kope všechno, tak jak jsem to teď říkal, že kope prostě komplet díru do země, velikánskou, jo, tak jako třeba kvory z Buildcraftu, tak se jí záhy zaplní tady tento prostor cobblestonem, většinou cobblestonem, protože toho je v té zemi nejvíc, a musí se otočit, vrátit se někde na původní místo, tam se vyložit do bedny, zase se vrátit a pokračuje v kopání. To jí zdržuje jednak je to ztráta času, a za druhé to taky žere palivo, protože palivo želva spotřebovává vždycky jenom na to, když dělá krok. Když kope nebo se otáčí na místě nebo zkoumá, co je kolem ní, to nespotřebovává žádné palivo, ale každý jeden krok, když se přesouvá z jednoho bloku do druhého, spotřebuje jednu jednotku paliva. Takže čím častěji se vrací, aby si vysypala ten cobblestone, který zaplnil inventář, tím více paliva spotřebovává a zdržuje to. Takže moje želva dělá to, že kope, ukážeme si to asi potom prakticky, vykope jakoby jedno patro, výška jedna, jo, protože želva se vejde do prostoru s výškou jedna, tak kope vlastně jenom před sebe a jede a vykope jedno patro. A přitom kope to musí vykopat, aby tam vlastně se dostala vůbec k těm materiálům, které tam jsou. Takže to vykopat musí a tedy i ten cobblestone z toho se jí leze do inventáře. Ale nad sebe a pod sebe už kope jenom tehdy, když tam vidí něco jiného než cobblestone, jenom orečka vykopává. Když potom vykope takové patro, tak se vrátí, popojede o dvě patra nahoru, protože to patro nad sebou i pod sebou už vykopala, tam už orečka nejsou, a začne zase kopat to jedno rovné patro, a zase jenom pod sebe a nad sebe jenom vytahuje ty orečka. To není vše. Potom, když si zaplní inventář, když zjistí, že má inventář už skoro plný nebo plný, tak se zastaví, prochází inventář a všechny ten cobblestone ze sebe vyhazuje na zem. Prostě ho zahodí. A pokračuje dále. Tím pádem se nemusí tak často vracet, protože do inventáře se jí plní nakonec jenom ty věci, které chcete, orečka. A nekope teda tolik cobblestone. Má to jistou nevýhodu, že vlastně házení věcí na zem může způsobovat lag, že potom se vám vlastně na zemi leží spousta cobblestoneů, které si ten počítač, na kterém hrajete, musí pamatovat, kde zrovna leží. Ono do 5 minut zase zde spawnou, takže jako takový problém to není, ale může to způsobovat lag. Na singlu mi to nikdy lag nespůsobilo, a když hrajete na serveru, tak doporučuji to vyzkoušet, nejdřív nechat chvíli kopat, nechat ji zaplnit ten inventář, aby začala vyhazovat věci na zem a zkusit zkontrolovat, jestli se vám nějak objevil lag. Myslím si, že ne, že s tím se docela dobře počítá v Minecraftu, že prostě věci leží na zemi a do 5 minut despawnou, takže by to snad lag, zatím jsem teda na to nenarazil, že by to bylo jeho zdrojem lagu, ale upozorňuji, že ta možnost tu je. Takže si ukážeme, jak vlastně teda tu mou želvu použít, aby jsme viděli taky, jak kope. Na začátku umístíte želvu a nalevo a napravo od ní dáte bedny. Bedna vlevo je určená pro palivo, z ní si želva doplňuje palivo. Bedna vpravo je určená pro výsledek kopání, tam želva dává věci, které vykopala.
Takže želva by měla být tak velká, aby se to do ní všechno vešlo, pokud možno. Takže když dáme, tady dáme palivo nějaké do této bedny. A želva. V zásadě jediné, co potřebujete, je, mám caps lock, dát tam pastebin, get, kód pro můj program, který je takovýto, já ho ještě dám do popisky, abyste si to mohli snadno skopírovat. Tady mám asi mezeru, že? Jo, ne, aha, to bylo tak divně zobrazené, zajímavé, divný font. Tak a nazveme to třeba copy. Vznikne program, v želvě vznikne program copy, ano, a ten program má několik ještě uživatelem editovatelných věcí. Takže když dáme edit copy, edit copy takhle, tak se vám objeví ten můj program. A tady máte výška bedroku obvykle 5, při rovném, to vede za roh, co? Při rovném bedroku možno dát 1. Jo? Pokud hrajete, jakoby pokud nemáte ve svém modpacku něco, co upravuje bedrock, tak bedrock standardně v vanilovém Minecraftu je takový spěněný dole. Je zvlněný a zasahuje do výšky patra 4. Spodní 4 patra jsou vlastně bedrock. Různě takový v něm jsou díry, že jo, prohlubně a tak dále. Ale až do výšky 4 je bedrock. Takže tady je zadáno, že želva má končit dole na výšce 5, aby nezajela do toho bedrocku a tím pádem kope těsně nad bedrockem. Já tady mám hladký bedrock, který je nastavený v modpacku. Tam v tom případě můžu dát 1. Bedrock prostě je hladký a želva pojede až na výšku 1. Výška 0 je bedrock a výška 1 je vlastně, už tam už bedrock není, takže může jet až takhle dolů. A tady je seznam bloků, které želva vyhazuje. Je tu stone, dirt, gravel, sand, cobblestone, sandstone, bedrock, limestone, marble, diorite, granite, andesite a ještě něco a salt. Jo, z Harvest Craftu. Z čizlu andesit a tak dále. Tam si můžete dopsat, je to vždycky v úvozovkách a odděleno čárkou, si tam můžete dopsat nebo případně odmazat, pokud chcete, aby to želva vám nosila nahoru do bedny i třeba stone. No, stone vám nepřinese, protože ho vykope a vznikne z něho cobblestone. Ale tady jsou právě ty názvy, pod jakými to je v té skále. Želva vlastně se podívá, že to je stone a nevykope to, jo. Ale kdyby to vykopala, tak je z toho cobblestone vlastně. Ale vy tam musíte dát to, co vidí želva, ne to, co vznikne vykopáním. Pokud tu chcete něco přidat a jak zjistíte název, většinou je to Minecraft dvojtečka a celkem intuitivně prostě dirt, gravel a tak dále. Ale pokud to chcete zjistit, tak v NEI po najetí se vám objeví, jo, Minecraft dvojtečka stone, vidíte ho, Minecraft grass, Minecraft dirt. Zajímavost například i podzol je Minecraft dirt, takže když zadáte Minecraft dirt, tak to bude ignorovat jak dirt, tak podzol. Jo, a tak dále, takže tady si můžete zjistit ten název Minecraft dvojtečka red mushroom block, který tam můžete přidat. To jsou jediné dvě věci, které můžete v té želvě vlastně upravit si, to znamená výšku bedroku a seznam věcí, které má nebrat. Když to máte upraveno, standardně je tam teda bedrock 5 a tady tento seznam, který jste teď viděli, tak tady je napsáno, posledním řádku je press control to access menu. Takže zmáčknete control, nevím, jestli to bude i u vás, u mě funguje pouze levý control a tady máte možnost čipkama se přepínat, jestli uložit nebo exit. Když tam, já jsem tam udělal změnu, že jo, upravil jsem ten bedrock na jedničku, takže teď dám save a program se uložil v té želvě upravený s tím, že tam má teďka ten bedrock. Takže znova ještě control a ještě exit a jsem zase zpátky. Takže teď tu mám zařízený program copy, který se jmenuje, kde jsem upravil výšku bedrocku a můžu pustit želvu. Ještě než ji pustím, i když nemusím ještě, můžu klidně i v průběhu, ale dám si F3 a podívám se, v jaké výšce jsem. Y65, jo, výška 65, to je důležitý údaj pro želvu, který ona po mně bude chtít. Takže když teďka do želvy kliknu, napíšu jí copy, čím spustím ten program copy, tak ona se ptá právě v jaké je výšce, z jaké výšky začíná, protože ona si od té výšky pak začne v duchu počítat, na jakém patře vlastně je. Ona neumí zjistit přímo z nějakého GPS, kde má, jak má souřadnice, musíte jí to říct na začátku,
a ona si to pak počítá. Takže výška 65, jak jsme viděli, a velikost hrany dolu. To znamená, želva kope čtverec vždycky, takže velikost toho čtverce, velikost té hrany. Řekněme, že bychom chtěli vytěžit celý čank. Takže 16 je velikost čanku. A teďka se želva otočí, otočila se k bedně a nabrala si z ní palivo. Jo, tady ubylo. Když se do ní podíváme, tak ona nasává palivo, podle toho spočítá si, že jelikož je z výšky 65 a má kopat 16x16, tak bude potřebovat zhruba 8874 paliva. Takže začne nabírat palivo z bedny a tady má teďka zbývá ujet lomeno palivo. Zbývá ujet odhadla, že 8874 a paliva má 8880, takže by měla mít dostatek paliva. Uhlí je dostatek, jdeme na to, stiskni enter. Tady v této bedně může být jako palivo, tam může být cokoliv, co se dá dát do pece. Může to být dřevo, tyčky, můžete tu palit saplingy, můžete tam dokonce dát kyblíky s lávou, pak vám to ty kyblíky vrátí. A nebo třeba blaze rody a takovéhle věci, které se dají pálit. To všechno je palivo pro želvu. Takže želva má všechno, teď stačí stisknout enter a půjdeme. Jo, želva se začne nořit a jede dolů. Ou, to jsem nechtěl, nevadí. Tak. Želva si v průběhu toho, jak kope, neustále přepočítává ten odhad, kolik ještě kostek zbývá vykopat. A když zjistí, že už nemá dostatek paliva, tak se vrátí a nabere si zase z té bedny další palivo. Ono se to dopředu totiž nedá spočítat, kolik paliva je potřeba, protože podle toho, kolik najde oreček, tak si různě rychle zaplní ten inventář a různě rychle se bude vracet. Takže někdy se vrátí jenom několikrát, někdy se vrací často, podle toho, jak se zrovna zadaří s těmi orečky. Takže to nejde dopředu spočítat. Další ještě potom v zásadě nevýhoda téhle želvy je ta, že ona chce mít veškeré palivo předtím, než vyrazí. To znamená, že například, když kopete na vysoké hoře, výška třeba 100, a chtěli byste celý čank vykopat, jo, čili zase velikost hrany 16, tak když si vezmete, že jeden čank je 16x16, což je 256 kostek, tak vykopat jedno patro spotřebuje 256 jednotek paliva, nejméně. To znamená 4 patra je 1000 a do želvy se vejde 20 000 jednotek paliva maximálně. Takže vlastně 20 pater vykope a ne, 4 patra je 1000, takže 4x20, zhruba 80 pater, když vykope, tak spotřebuje veškeré možné palivo, které jste do ní schopni dostat. Takže kdybych já teď na začátku řekl, že jsme na výšce 64, ale že chci vykopat třeba 100x100, tak ona spočítá, že bude potřebovat třeba nevím, 30 000 paliva a to se do ní nevejde. Ona má 20 000 maximum. Takže pak bude tady stát a bude furt říkat, dejte mi palivo, že bude jo, se snažit brát palivo a nemá šanci. To tam je zatím nedořešené. Takže já ještě v dalších verzích potom ještě na ní budu pracovat a upravím ji tak, aby byla ochotna vyjet, i když nemá všechno palivo, které potřebuje, a bude se vracet a palivo si průběžně doplňovat z bedny. Podíváme se tedy na ní zatím, jak jí to jde. Jo, dokopala se na bedrock. Já si tady udělám díru do bedrocku, aby jsme se na ní mohli podívat. A tady jede želva svoje. Teďka vyhazuje cobblestone, protože se zaplnila. Tady nahoře jsou vidět, jo, že tady vykopala některé věci, takže tam zřejmě byly orečka. Teďka stojí a přemýšlí, probírá si inventář a vyhazuje si z něj cobblestone. A už zase pokračuje, jo, a cobblestone tam zůstal ležet na zemi. A jede takhle cikcak všech těch 16x16. Můžeme se k ní trošku, to nechci, stoupej. Kde je díra, teď jsem se ztratil, tady. No, šupej. Můžeme se k ní někde podívat, ano, tady zase stojí a zase vyhazuje. Když se do ní podíváte, tak tady je vidět, jak projíždí svůj inventář a hledá, co by z něj vyhodila a přerovnává a šetří místo a tak dále. Tady průběžně vypisuje, jo, ten svůj odhad. Zase teď má plno, takže už se brzo bude vracet. Tady to šlo nějak rychle, tak se brzo bude vracet na
na začátek zase a vyprázdňovat se do bedny. Teď už je tak plná, že každý cobblestone, který vykopne, tak hned vyhodí. Jakmile se teď už objeví něco, co ještě nemá vlastně v inventáři a zaplní se poslední slot, který tam má, už má poslední slot plný cobblestone jenom. Takže jakmile už bude tak plná, že už nebude mít dát kam ten cobblestone, tak se vrátí nahoru. Už je plná a vrací se. Já stojím bokem, abych ji nezavazel. Točí se a jede nahoru. Já půjdu za ní a je nahoře. Já se tady prokopu bokem, abych ji nezavazel. Jo, želva teď se vyprázdnila tady do té bedny. Tady jsou teda vytěžené věci. Vidím, že tady je granit a diorit, protože je zadaný jenom ve verzi z čizlu, chisel granit. A tady je z Genis Surface. Jo, jmenuje se to Genis Surface 2.18 stones. Tady taky Genis Surface 18 stones. Takže kdybych zadal Genis Surface 18 stones ještě do seznamu těch věcí, které má nebrat, tak by vlastně nebrala ani tyhle věci. Takže přivezla nám tady věci. Možná si vzala i nějaké uhlí. Vždycky při té příležitosti, když přiveze orečka, tak si dobere další uhlí, pokud potřebuje. Případně se vrací i jenom kvůli tomu uhlí. A zase pokračuje v činnosti. Podíváme se. Jo, ještě pořád jede tenhle, toto patro. Jedno patro vykopáno a želva se vrací a bude kopat další patro. Takže popojede si o dva a kope další patro. Tady ty díry, to jsou vlastně místa, kde už předtím, ne předtím, teď vykopala vlastně nějaké orečko, že bylo pod ní. Jo, díky tomu, že tady vlastně teď dvě patra vynechala, tak tohleto patro vykopala, když jela v tomhle patře, tak kope i nad sebe, kde jsou orečka. A tohleto patro zase vykope odsud, protože kope i pod sebe, tam, kde jsou orečka. Takže vždycky dvě patra může jakoby přeskočit a kopat zase až nad nimi. Opět šetří to část a místo v inventáři a tak dále, že nemusela vykopat všechen tady ten cobblestone, který tu vidíme, tak ten vlastně nemusela vykopat. Tady je vidět, že byly nějaké orečka i tu nad sebou, tady bylo nějaké ložisko, takže vlastně celé je vykopané, tahle část ze spoda, tahle část z hora. Jo, tady je vidět zase kopla nahoru, protože tam je železo. Takže tam vykopala železo a to druhé železo vykope z hora potom, až zase bude o dvě patra výše. Teď zase vyhazuje cobblestone, zase už je plná. I nějaký dirt měla. Tohle kope, i nad sebe, i pod sebe zase se zaplnila. Můžeme se podívat, jak to tam v ní běhá. Jo, přerovnává, třídí, snaží se dávat na jednu kupku ty různé, které se k sobě dají a teď hlásí plno. To je situace, kdy už jí zbývá poslední jeden slot vlastně. Všechno ostatní už má plné a už všecko kope do toho jednoho slotu. Takže jakmile se zaplní ten slot, například najde diamant, který se tu nikde už nedá steknout, takže přibude diamant, tak pojede nahoru, nebo až by třeba něčeho bylo, jo, plný stek a bylo třeba, jakmile tenhle slot se vlastně zaplní něčím jiným než cobblestonem, tak už nemá kam dávat další cobblestone a musí se vrátit. Teďka už je v režimu, kdy každé kopnutí a zase hned vyhodí ten cobblestone, aby měla volný slot pro něco jiného a už je plná, já ji uhnu rychle a už zase jede zpátky. Důležitá poznámka je to platí pro želvu obecně, že želva musí být vždycky v naloudovaném chunku. Používejte chunk loadery, protože jakmile se chunk unloadne, tak když se do něj pak vrátíte a zase ho naloudujete, tak želva zapomene, kde byla a co dělala. Jo, právě se vyprazňuje a jede zase dále.
Až skončí celkovou těžbu, najdete želvu, zase bude stát tady a bude připravená k další těžbě a pod ní budou palačinkovitě vytěžené obdvě patra vždycky, všechny patra. Takže to by bylo snad vše k mé želvě. Doufám, že se vám s ní bude dobře pracovat a mějte se.